V srpnu 1968 byla naše republika potupena a v dalších letech byla doslova ničena, morálně i fyzicky. Šlo tehdy o největší akci v Evropě po druhé světové válce, největší vojenskou akci. A byl to zločin. Zločin, po kterém se tady znovu usadil teror. Byla to taky definitivní rána, kterou komunisté a samozřejmě i geopolitické ambice Moskvy zasadili naší republice. 50. léta byla strašná. Ale ještě v 60. letech jsme v některých oblastech alespoň trochu udržovali krok s nejvyspělejším světem. S tím světem, který jsme zakládali a k němuž jsme předtím patřili. Po 21. srpnu 1968 přišel už jenom úpadek. Nezapomeňme na zmařené životy, nezapomeňme na zmařené naděje, nezapomeňme na miliony ponížených, nezapomeňme taky na to, jak si mnohé koupili. A važme si toho, čeho jsme dosáhli po roce 1989, protože jsme toho dokázali hodně. A važme si svobody, važme si pravdy a buďme pozorní, buďme aktivní, protože v každé době je o co přijít. A i toto je důležitá doba. I tady vedeme zápas o pravdu. A pokud pravdu ztratíme, pokud ztratíme smysl pro pravdu, tak nám hrozí i ztráta svobody.